Na novinky z regionu se můžete podívat právě teď. Dobrý den. Rekonstrukce budovy Rožnovské městské knihovny a stavba nové přístavby pokračuje rychlým tempem. Během prázdnin by se tak mohla knihovna začít vracet zpátky ze společenského domu do úplně nových prostor. Na opravu staré budovy se také podařilo získat dotaci 30 milionů korun. Práce na nové přístavbě knihovny a rekonstrukci staré budovy pokračují podle plánu. Když se podíváte kolem, tak vidíte, že už jsou zasklené všechny výplně. Hliníkové výplně dostaly úplně nové rozměry a vypadají moc krásně. Ve staré budově jsou hotové sádrové omítky, chystá se, a to si myslím, že bude velká podívaná, zasklení toho horního světlíku. Na přístavbě knihovny vidíme taky, že jsou uzavřené všechny prostory, jsou tam vylité nové krásné betonové podlahy, jsou přebroušené, teď se chystají podhledy pro akustický strop, takže za mě jenom jedna dobrá zpráva za druhou. Na opravu stávající historické budovy se navíc podařilo získat dotaci 30 milionů korun, se kterou se v městském rozpočtu původně nepočítalo. Domnívám se, že co se týče financování, tak bychom mohli pomalu ukončovat všechny změnové listy. Navyšujeme teď v rozpočtu částku na nové okapy, na sněhové zábrany, na střeše tady staré budovy a budeme soutěžit audiotechniku do prostor knihovny tak, aby odpovídala podmínkám nebo nové době 21. století, aby opravdu měli posluchači, návštěvníci knihovny veškerý komfort. Během prázdnin by se mělo postupně začít navážet interiérové vybavení a knihovna se bude vracet ze společenského domu do nových prostor. Stavba bude stát asi kolem 95 milionů, předpokládáme, že to už bude konečná částka, ale Rožnov si prostě takovou knihovnu zaslouží a myslím si, že to nebude jenom o těch službách veřejnosti knihovnických, ale o tom, že to bude krásné komunitní centrum pro různé věkové skupiny lidí, pro různé cílové skupiny a že si tady skutečně najde cestu každý z Rožnova. Podle plánu by se nová knihovna měla otevřít během podzimu letošního roku. I letos bude patřit březen všem, kteří mají rádi knihy, různé publikace a čtení obecně. V Rožnovské knihovně na tento měsíc chystají čtenářskou amnestii. Nebude chybět ani řada dalších zajímavých akcí, jako například besedování z cyklu Město v mé paměti, talk show se spisovatelkou a scénáristkou nebo oblíbené listování. Březen je každoročně věnovaný čtenářům. Platí to především v knihovnách po celé České republice. V té Rožnovské se na tento měsíc rozhodli vyhlásit čtenářskou amnestii. Čtenářská amnestie znamená, že každý, kdo třeba má doma více knížek a ví, že by ten poplatek byl velký, tak se určitě nemusí bát v tento měsíc nám je přijít vrátit, protože mu ty všechny poplatky odpustíme. V úterý 7. března se v rámci pravidelného cyklu Město v mé paměti bude putovat za lidským umem a dovedností s Danielem Drápalou po území někdejšího Rožnovského panství. Během 3 let pracovali historikové, etnologové, ale třeba i archeologové a geologové na výzkumu. Objevila se celá řada nových informací, které jsme dali dohromady a mají podobu jednak výstavy, která je momentálně v Karlovském muzeu, a zároveň vznikla kniha. Během té besedy přiblížíme návštěvníkům a čtenářům všechny peripetie, které hledání stoblického umu doprovázely. Ve středu 15. března přiveze svou talk show spisovatelka a scenáristka Markéta Harasimová. Je u nás velmi oblíbenou spisovatelkou a autorkou knih, například Volným pádem, Smrtelný hřích, Purpurové doteky či Klinická smrt. A v tento večer proběhne také losování vyplněných anketních lístků z valentýnské akce Rande na slepo a 3 čtenáři obdrží dárkový poukaz do knihkupectví. Na konci měsíce se do Rožnova vrátí také oblíbené listování. Ve středu 29. března nás navštíví herecké duo Pavla Dostálova a Lukáš Hejlík a formou scénického čtení nám představí knihu Historky z Tindru od stand-up komičky Lucie Macháčkové. Herecké seskupení s názvem Listování je oblíbené po celé republice. Představení bývají nabité humorem a nadsázkou, takže můžeme vřele doporučit. Je to vlastně takové herecké představení s knížkou, takže v podstatě část se čte, část se hraje. V březnu nebudou chybět ani pravidelné akce, jako je Pidiknír nebo divadelní představení Divadelka Rolo. Pokračuje také projekt Jako doma, určený ukrajinským dětem. Thank you.
Celkem 100 dětí dorazilo do Frenštátu na další ročník gymnastického závodu Memoriál Vojtěcha Bražiny. Během celého dne se vybírali peníze na dobrou věc a do sportování se zapojili také rodiče i trenéři závodníků. V pořadí už druhý díl z gymnastické série Moravského poháru se konal o uplynulém víkendu ve Frenštátě pod Radoštěm. Závodilo se ve čtyřech kategoriích – kladina, prostná, přeskok a bradla. Během dne se také sportovalo v rámci dotačního programu Šplhněte si u dětí. V dnešní době se řeší to, že máme obézní děti, děti nechtějí sportovat, takže my rodiče, trenéři a všichni ti, kteří se účastní dnešního dne u nás ve Frenštátě, tak se můžou tady do toho programu zapojit. Je to v tom, že šplhněte si u dětí, z názvu už vyplývá, že buď můžou rodiče, trenéři šplhat, anebo máme náhradní program, je to přeskok přes švihadlo. Dotační program probíhá během celého Moravského poháru a vítěz může získat finanční podporu na další činnost. Na memoriálu Vojtěcha Bražiny se vybírali také dobrovolné příspěvky na sbírku Levá noha. Je to pro našeho kamaráda, kolegu a trenéra z gymnastického oddílu Vsetín. Je to sbírka na novou protézu nožní, protože měl havárii. Přišel před rokem o nohu, takže dnes vlastně dobrovolným vstupným se budeme podílet na tom, aby dostal lepší protézu a potom i lepší následnou rehabilitační péči. Samotný závod byl rozdělený do tří částí podle věkových kategorií. Je to už druhý závod Moravského poháru, což je sled celkem šesti závodů, které letos proběhnou. První byl ve Valašské Vezřiči, druhý je teďka tady. Takže už máme zkušenosti z toho prvního závodu a myslím si, že už se projevilo na děvčatech, že přece jenom ten druhý závod už se jim daří líp, že už vychytali některé drobnosti, takže vidím zlepšení v těch výkonech. Do tělocvičny Frenštátské základní školy Záhoní letos přijelo závodit celkem 100 dětí z 12 sportovních oddílů. To byla pro dnešek poslední informace. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou zase ve čtvrtek.